Mání vole, krtáne vole. Dior vole, kámo, what the fuck. Pičuva. Tak jeďte na vole. No takhle mají být široký silnice. No asi aby, tak, aby, no. Aby se vešly dvě ty tři auta tady, ty jo. Přesně. Čau. Krtání vole, pochcany. Pičo vole. Čo, vole, tady zastavíme, ne, vole. Ty pičo. Ty vole, fuj. Co za idiota, kámo, vole. Co za idiota, ty pičo. Já tam brdne na červenou. Tak jeď. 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 Pičo vole, kopor vole, kámo vole. No tak plná kráva to je. Ty vole. Jasla. No viděl?
I got zero friends.